Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. V první části se projedeme do Itálie, Libie, Turecka a také Evropské unie a jejím pohledu na problém středomoří. Turci vytvořili na jihu Itálie druhou migrační frontu. Včera podle italského listu Il Giornale přistál na italském ostrově Lampedusa člun s 80 migranty, kteří do Itálie vypluli ze západní Libie. V této části země formálně úřaduje vláda samozvaného premiéra Faize Saradže. Fakticky jde o turecký protektorát. Většinu Libie postupně dobila libijská národní armáda, LNA již velí polní maršál Khalifa Haftar, kterého do funkce ustanovil poslední zvolený parlament. Saráč a jeho tým je dnes prakticky loutkovou vládou ovládanou z Ankary režimem tureckého prezidenta Recepa Erdogana. Samozvaný v uvozovkách premiér Faj Saráč, který do Libie přišel z Maroka a nikdy neprošel žádnými libijskými volbami, Stál v čele politické skupiny, která donedávna mluvila za různé skupiny džihadistických milicí, jež ovládají bývalé hlavní město Tripolis a okolí. Do této západní části Libie je ze zbytku země postupně vytlačila LNA po zrušení příměří které mezi oběma stranami dojednala OSN, se Sarážovi džihadisté pokusili dobít větší část země. Jejich útok zahájila raketová palba z turecké fregaty na pozice LNA počátkem března. Haftárovým vojákům se však útok podařilo odrazit. Saráž se na části libijské půdy drží jen díky expedičnímu zboru turecké armády, který mu na pomoc poslal Erdogan. Už když během února začínaly unikat zprávy o tom, jak turecké lodi porušují embargo OSN na zákaz vývozu zbraní do Líbie, jsem vyslovil podezření, že se Erdogan bude snažit Evropskou unii obklíčit migranty z více stran. V podstatě mě ani nepřekvapuje, že v džihadistický režim začal uplatňovat vůči Evropské unii stejnou taktiku jako Turecko. Poslali do Itálie člun z migranty a žádají od Evropské unie migrační výpalné, stejně jako Turci. Starosta přístavního města Lampedusa na stejnojmeném ostrově toto Martelo, stejně jako jeho kolega z přístavu Pocála Roberto Amatuna, včera mohli jen bezmocně přihlížet z oken radnice, jak v jejich přístavech přistávají čluny z migranty. Martelo viděl přistání migrantů během telefonického rozhovoru s novinářem z agentury AGI. Přijeli zcela samostatně, teď k nim míří policie. Komentoval situaci starosta v přímém přenosu. V rozhovoru pro Il Journale se oba starostové rozčilovali nad zanedbáním situace ze strany vlády. Už dlouhou dobu na toto riziko upozorňujeme úřady v Římě. Žádali jsme vyslání námořních jednotek, které by zabránili tomu, aby nám sem přijížděli další migranti. Hotspot je plný a nemáme další kapacity. Příjezd dalších migrantů v době koronaviru představuje velké nebezpečí pro naše obyvatele, řekl první občan Lampeduzi italskému deníku. Dodal, že hlídka vojenského námořnictva se stále ještě neobjevila. Italské vojenské námořnictvo spolu s pobřežní stráží migrantům bránili v příjezdu do Itálie v době, kdy byl ministrem vnitra v minulé vládě Matteo Salvini. Ze strany Lega. Poslanci za tuto stranu jsou spolu s námi členy frakce ID. Když se v únoru projednávala v Evropském parlamentu situace v Líběji, nemohli jsem vystoupit na plénu, protože jsme v tu dobu měli pracovní jednání skupiny Zemědělského výboru pro společnou zemědělskou politiku CAP. Za frakci Identita a Demokracie, v níž působí i Europoslanci za SPD kolegové navrhovali, aby byl zablokován pruh moře mezi Itálií a Libií, ale tak, aby tudy nemohli proplouvat migranti do Evropské unie. Ne, aby lodě pod vlajkou Evropské unie lovili migranty a vozili je do EU. Lodě EU, které již tehdy u vozovkách předstírali dohlížení na dodržování embarga OSN na vývoz zbraní do Libie, místo práce, ke které byly vyslané, vozili migranty od liby břehů ovládaných sarážovými džihadisty do italských přístavů, po skončení formálního jednání o reformě CAP zemědělského výboru jsem u kávy kolegům řekl, že by bylo nejlépe, kdyby bylo s maršálem Haftárem vyjednáno jeho uznání oficiálním představitelem Líbie výměnou za to, že se zaváže zabránit migrantům vyplout směrem k Evropské unii. Kolegové z výboru se na mě dívali velmi udiveně a někteří i s děsem v očích, on by to zřejmě Haftár dokázal. Z území ovládaného LNA žádní migranti směr Evropská unie nevyplouvají. Kolegové se však velmi děsili představy, že bychom měli uznat za legální vládu řádně zvolený parlament a velitele armády, kterého donedávna podporovalo Rusko. Takže se obávám, že Evropská unie opět raději zaplatí i sarážovým džihadistům stejně, jako platí Erdoganovi. Peníze samozřejmě půjdou na další nákupy zbraní a pokračování války v Libii. To byl první příspěvek o Evropské unii a jejím přístupu, skoro bych řekla typické evropské hodnoty. Podíváme se na další příspěvek, který je věnován tvůrcům nové minulosti. Název má vlastní gol tvůrců jiného světa. Budovatel pomníku Vlasovcům a ničitel pomníku Koneva s jeho spolupracovníky jsou nejen gauneři, ale také blbci. Prokázali totiž, že nejsou schopni dohlédnout důsledků svých činů. Napadá mě, aforismus chtěl být událostí, ale stal se případem. V závorce na jeho autora si nespomenu, píše doktor David. Chtěli se předvést, ukázat, co všechno si mohou dovolit, ale ani funkcionáři vlastních politických strán se k ním nehlásí. Pochopení nalezli jen u předsedkyně TOP 09, která s činem starosty Koláře solidarizovala, aby nám o sobě prozradila to, co jsme bez tak již tušili. Následně se aktéři těchto činů domáhají policejní ochrany a soucitu veřejnosti, kterého se však nedostává. Vladimír Nev uvedl ve své pentalogii hezký příklad jiné sebepoškozující propagandy. Mladý novinář v 90. letech 19. století se ve vlivném německém listu Prager Tagblad pozastavil nad brutalitou českých dělníků, kteří při vzájemné potyčce naházeli německé studenty do Vltavy. Pochvalu šéf redaktora si ale nevysloužil. My se tady snažíme, každého přesvědčit, že Praha je německé město a vy zatím píšete tak, že to vypadá, že si zde Němec nedovolí vystrčit nos na ulici. To neštimuje, pište tak, aby to štimovalo. Zmínění budovatelé a ničitelé pomníků se chtěli opřít o sympatie veřejnosti, ale nehlásí se k ním ani jejich přívrženci. Dostali se do situace v níž, ať udělají cokoliv, bude to špatně. Snaha s nimi zpřízněných novinářů udělat z nich mučedníky se zase jen obrátí proti těmto pisálkům, Ukazuje se to, co jsem předpokládal. Naprostá většina lidí odmítne nový výklad dějin, budou uplatňovat svůj zažitý, ať je jakýkoliv. Stejně je tomu i v Polsku, Estonsku, Litvě, Lotyšsku. Tam je pro většinu lidí důležitým článkem víry, že největším nepřítelem je Rus, bez ohledu, jaký je režim v Rusku právě vládne. Právě poslanci Evropského parlamentu ze zemí, jejichž armády a divize SS táhly na sovětský svaz, navrhli usnesení uvozovkách evropské paměti, v němž Připisují Sovětskému svazu zásadní podíl na rozpoutání druhé světové války. My víme, že je to blbost. Oni v úvozovkách vědí, že to tak je. Toto usnesení je tak vlivné, že si ho v souvislosti s odstraněním sochy maršála Koněva nikdo nedovolil připomenout, ačkoliv mimo jiné vyzývá k odstraňování pomníků komunismu. Na tomto usnesení je však podle mě rozhodující odmítání totalitních režimů, fašismu a popírání holokaustu. To je gol do vlastní branky eurokratů a eurounionistů či eurohujerů, protože... To jsou prokazatelně oni, kdo potlačují demokratická práva, nadřazují zájmy nadnárodních korporací nad veřejný zájem, prosazují cenzuru, snaží se zničit státy, projevují sympatie i podporu tureckému a ukrajinskému fašismu, pěstují nenávist ne k jednomu, ale ke všem evropským národům a vymýšlejí nové varianty popírání historických událostí a také připravují válku. Naši v uvozovkách trapní hrdinové jsou z tohoto rodu. Ano, historie se stále opakuje a lidé také. Vážení a milí posluchači, to byla poslední projížďka politickým kolotočem doktora Ivana Davida. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.